should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět BiohazardJoker.cz a už jsme na nákupech, rovnou banku jsem celou přeskočil, dal jsem si jiný save, myslím, že nemá cenu ani jako tam dávat ten save, protože už stejně se Silver Fletcherem už se neuvidíme do konce hry. Takže my uděláme to, že jdeme ke žlutýmu Pítovi, ale hele, můžeme si ukrást ten Silver Fletcher, protože by se nám mohl hodit, že jo, víme co, nezabočuj, umím tě krást, tak toho využiju. Mohl si, já nemám ani ty vole detektiv speciál, no tak to je buongiorno. Tak to se rychle rozjej, ty vole, než mě vytáhne, no tak mě vytáhne. Tak teda z druhé strany půjdu, já to asi načtu. To není to fajnový. Pojďte na tuhle stranu a já si rovnou nastoupím tady z té strany jako řidič. Taková fitička na policajty, no jeď, prosím tě. Nastupte si zpátky do toho vašeho vehiklu a... Možná se tu trošku pohoníme, co vy na to, páni policajte. Jo, vy jste spustili dokonce pátrání. Jak to, že... Jo, já jsem vlastně vystoupil z toho auta, vy víte, jak vypadám. Pěkný. Takže si dávám nahrát a jako byste nic neviděli, simsalabim, jsme zpátky na nákupech. Sice asi nebudu mít Silver Fletchera, pokud mi zase tamhle nepřijede zpoza rohu, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, vezmeme si tady jiný auto. Já jsem myslel ale, že budu mít ten Cold Detective speciál, že budu moct aspoň udělat to, že bych ty poldy sejmul. A neměl jsem Cold Detective speciál. Tady v týmě si ho asi prostě nemáte. Nebo nevím. Jede mi ještě všechno? Jo, jede mi všechno. O, to je dobrá zrada, ty vole, tady zatada se nás zkrátka. No to se, to budeme potom muset taky zdrhat, ale do toho Palermo klubu. Pěkně, ty vole, tam kličkuje mezi těma autama s tou pálkou, nezávidím. A teď ho srazil, ty vole, ten bombovej, jak se jmenuje to auto, vole, ten bílej, vole, smiker. A pleskáme, no, tak uvidíme, co nám tady dá za nabídku. Dávám ti nabídku, nabízím ti to. Co chcete? No co chcete? Tak, posílá mě takovej malej cholera, co? Co? No. Dalo, vyřídím. Teď ty zbraně. Jo, on vám tu nedá na výběr. On vám dá tady předem určený, no a pálku mi dej, ne, třeba. To by mě tak nasralo. To si děláš prdel. No tak to by snad bylo všechno. Výborně. Nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Paulího. Určitě. Díky. To si děláš prdel. V Toughened modu dostanete jako Magnum a Colta, jo? Okej, no. Nemůžete si tu vybrat, chápu, jo, jasně, Toughened mod, já tomu rozumím. Takže myslím, že není na co čekat. Zaletíme si k Paulímu a potom si zaletíme rovnou do té banky. Lukase, odmítám. Teď mi tak nikdy nedošlo, můžeme tady jenom zahvízdat? Musíme troubit nebo stačí zahvízdat na něj? No asi musíme zatroubit, čili potřebujeme nějaký... Ale já se tady takhle kouknu. Ne, to je jenom v okno, no, já myslím, že tam má nějaký interiér modelovaný. Dobrý, no takže potřebujeme si tu uštípnout opravdu nějaký auto, aby jsme mohli jet do banky jako spořádaní občané, ano. Já bohužel jsem nás tu s Paulím trošku rozhasil, doufám, že to nebude, nezanechá nějaké šrámy, až budeme dělat tu banku. No jako Paulího životy jsou mi v celku jedno, protože já ho ochráním. Tady jde spíš, nazdar, pane pěšák, nekoukal jste přes cestu, tady jde spíš o ty moje životy. Nepáčí se mi to ani trošinku, no. Uvidíme, jak se vyvíjí. A jsme tady. A nesmíme zapomenout, že je pak zataraná ta zkratka, takže chápeme. Takže teď to musí vyjít. Jo, a Pauli se zázračně doplnil na 100 životů, tak to cením. Tohle je přepadení. Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic... To, jo, krásných 36 životů, ano. Tak to se mi velice páčí. Škoda, že tu nemáte míň času, že jo?
Tak, ty mi zase to magnum doplň, prosím tě. Jo ne, počkej, tak teď mám maximum 6 a 12, předtím jsem měl 6 a 18, no, to je dobrý podraz. Jo. Dobrý, vole, maratonec tady. Kotrmelce sem a tam. Aby to nebylo tak jednoduchý. Tady má brokovnici, to je upgrade, tyvo, tady nikdy neměli brokovnici. Naštěstí jsem to ustál, nazdar pane řídio. Už nikdo? Jo, toho jsem vlastně odprásknul předtím, tak dobrý. 36 životů, no, tak jako je to hratelný. Je to hratelný nebo ne? Ty budou mít Thompsony, ne, tyhle dva. Dobrý. Dávám pozor jenom. Dávám s Bohem břehům proklatým. Aha. Jasně, že má brokovnice a vydrží 1000 nábojů. Jak taky jinak. Tak, vememe si tady penízky ještě navíc, protože proč ne. Jo a ideálně teď teda musíme jet rovně a potom jakoby přes staveniště, že jo, jak nebo kolem toho, no vlastně přes staveniště, aby jsme se dostali do Palerma, protože nám zabarikádovali neprůraznýma zátarasama naší oblíbenou zkratku do Palerma, že jo. Tak jedem a uvidíme, jak se vyvíja. Už mám nějaký chlupatý tamhle na radaru za prdelí. Ty vole, dobrý zvuky auta přebůstěný. Nech se páči. Ty vole, fakt přebůstěný zvuky auta. Slyšíte to, jak jsem za tak tu ruční brzdu? Jasně, sejmi ho, Paulí. Dobře, jak tam vyjedem s kolonou chlupatejch u prdele, no. Dokázali jsme to! Jsme pracháči, Tome! Vyšlo to! O, zabili Paulího parchanti. No, čili víme, co následuje. Cesta do galerie a final countdown. Jo, můžu se stavit u Lukase, to je báječný, že mi zabili kámoši, ale já budu schánět nový auto. Brumbálovský potlesk. Mě teď tak napadá, já vlastně bych neměl dělat speedrun taktiku a jít tam se 6 nábojem a že jo, já bych se měl stavit u toho žlutýho píta. Je mě děsí tamhle ten Call Detective speciál, že mi dá, to mě jako hodně děsí. To by byla velká chyba. Tak mi ukaž, co máš. Na nůž třeba, ne? Nebo tak. Zase kolťák a zase magnum? OK, tak s tím se dá nějak pracovat. Thompsona třeba. Thompsona. No dobře, aspoň flintu. Pěkně ukázal, vystavil, dobře. Tady máš prachy. Děkuju uctivě. Buongiorno. Pěkně vyjde. Paulí si to zaslouží. OK, tak lepší než pár facek, no. Lepší než pár facek do držky. Já jsem se bál tady toho koltu detektivu speciálu, jakože mi dá do, jako na tu moji pomstu. Dobrý, dal mi aspoň pumpu a kolta. Nemám proti tobě křivého slova. Ten Call Detective speciál si rovnou vyhodím, ať mi tu nepřekáží, vemu do ruky pumpu a final countdown. Já se tu brokovnici měl úplně na jiným pozici. Jo, tenhle předstírá jako, že se bojí, že jo, a za chvilku půjde zase do mě. Ten se tam přeleze někam na výhodnější pozici a tak. Tyhle měli kolty detektivy speciály, tak to je fajn. Tak, tobě se svez někam ten kolt, ze kterého jsi střílel, ne? Ty jsi měl, čím jsi po mně střílel, jako ty jsi po mně střílel rukou, ne, on se svez dolů, já jsem to, hned jsem si to myslel, že to tak je. Tak, doplníme kolty, jo, máme doplněno hodně. Zase jsem sebral speciál, nechci speciál. Jo, tady ještě tenhle ten, hele. O! Tak vymři.
Uvidíme, jak se to vyvíjí a tady všechno, tady je vlastně safe až tam, jo jo jo. No, ten jedovatej. Tak, dobrý. S tím Thompsonem je tam pěkně nebezpečný. Ty zahoď ten detektiv speciál, prosím tě. A dej mi tohleto, radši kolik máš nábojů? No, zjde se, rozhodně se zjde. Tak, vyhoď kolta. A máš tohleto mi dej, takhle dvakrát, výborně. Tomu říkám pořádnou artilerii, jdeme si to rozdat se samem. Už nikdo nic, jo, tady. Hů, showtime. Dobrý Stunlock. Dobře. Jo, ještě se živej. To byl dobrý Stunlock. Jo, dobrý. Aha, jo, tak toho jsem tady neviděl. No, a zase celý znovu. Je to fajn. A já stejně myslím... Já si stejně myslím, dobří lidé, že tady to opravdu platí tak, že než aktivujete sama, tak musíte zabít všechny v tom muzeu. Nebo v té galerii. Návštěva galerie nebo muzea, to je úplně jedno. Takže ono se mi stejně vyplatí je tam všechny vystřílet, než tady jet nějak spíš na čas. No, asi to udělám. Tak, je to rozehraný velmi obdobně, tak teď je tam stejně můžeme napřed jako vykrosit, než půjdeme tam do těch postranních uliček, je to jedno. Takže teď se tu soustředíme na tyhle ty baklažány různě okolo. Tady byl, ne? Hned za rohem. To víš, že jo. To ví. Tady si nějaký pro mě přišel, hele. Nějaký bujarej parchant. Tamhle je za rohem. Ano. Ze všech stran tady nevíte, odkud co lítá. Tak si to tu prošpacírujeme celý takhle celičký. No kde je tady ten, ty vole, ten z někam zmizel. Byl tady, ne, myslím, nebo to je jinde, no. Jsem úplně zblbnutej. Jdi do prdele, úplně si mě zblbnul. Jo, tenhle ani nemá animaci, tenhle ten dvojhlavňový brokovnicář. Ten tu vždycky má animaci, jako že se kouká, jestli jdeme, ne. Teď ne. No rovnou do frňáku. Je ta frnt mod. Same. Můžu tady kropit sama, stejně nesmrtelný. Teď se tady skrývá ještě jeden tady v zádveří, že jo? Teď tamhle pan Brokovnice. Doufám, že tady už jsou vybitý všichni, tady na tý... Ne, nejsou, hele, ještě jeden se tam připlížil. Downtown. A možná tady není lékárna na schodech, dobří lidé, to netuším teď z hlavy. Je tam lékárna, což je teda divný. Grenada, výbuch. Pravděpodobně je taky na 30 zdraví, ale ono je nám to jedno, nemáme ubraných 30. Takže teoreticky můžeme spustit sama, už dole nikdo není živej. Čistě hypoteroristicky. Už chci ta fund mod zdárně dokončit ten základní příběh, ať už to můžeme si odškrtnout ze svého nákupního seznamu. Jo, asi jo, spustila se ukázka, takže asi je sam poslední, opravdu. No, ale je trošku jako nesmrtelný, malinko.
Kolik toho schytá, prosím tě, prosím tě, same. Kolik toho ještě nábojů schytáš, prosím? Jsi se nějak softlocknul, že jo, teď. No, menší softlock asi, protože teď na ní nebudu moc, No, teď odešel, jo, tak to schytal jako 3 zásobníky, aha. Nech se páčí, toughened mod, rozumím. Počkej, kolik máme ještě, no, to není dobrý. Je to za náma dobří lidé, takže zase vy, kdo jste zabil Morella, teda Morella, takže zase vy, kdo jste rozstřílel sbírku umění za několik miliard dolarů, že jo, a dámy a páni, Toughened mod je za náma, já jsem to opravdu chtěl, máme to na 7 partů pěkných, takových poctivých, zhruba 30, občas 20 minutových, občas víc to bylo, ale bylo to pěkných, poctivých 7 partů, já jsem to chtěl jenom tak projet, ne úplně na rychlovku, ale chtěl jsem ukázat vlastně jenom ty důležité věci, které tam byly změněny. Jak říkám, pokud byste dělali mise pro Lukase, klidně si Toughened mod zahrajte, napište mi buď do komentářů, nebo na Facebook, nebo prostě někam do zpráv, co je tam ještě změněný v misích pro Lukase, já si to možná offscreen zahraju taky, ale do videí to dělat nebudu. A určitě jsou taky nějak změněný ty nějak extrémní jízda, co jsem tak koukal, tak třeba co se týče mise se snajperama, tak by tam mělo být víc sniperů, co jsem tak jako koukal na nějaký screenshoty. Ale ještě jsem to neskoušel. Mafii, Toughened mod, příběh základní je, máme přehraný. Já doufám, že se vám líbila tato minisérie 7 dílů. Pokud ano, víte, co máte dělat. Lajky, odběry, komenty, pokud se vám hodně líbí. Srdíčko s dolárkem a libovolnou částici k příspěvku. A já si teď jdu rozjet možná randomizer mod, což bude jako naprosto rage quit mod. Jako to, na to se fakt těším. A ano, uvidíme se buď u nějaký jiný mafie, nebo u nějaký jiný hry. Zatím se mějte a čuzák. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.